Hokej je hra. Hraje se na hrací ploše. Hru hrají dvě mužstva. A jedno obecenstvo. Hra trvá 60 minut. Kolem hrací plochy je vysoká zeď, aby hráči nemohli utéct. Mantinel slouží vracení touše a hráčů do hry. Hokej je rychlá hra. K rychlému přemysťování slouží hráčům brusle nebo část těla. Hokej je rychlý a tvrdý. Na
kanadský hokej je tvrdý. Ale slušný. Evropský hokej je slušný. Ale tvrdý. Hokej se hraje na ledě. Led je tvrdý. Hráči se dělí na útočníky a na obránce. Útočník je rychlý a tvrdý. Obránce je tvrdý a rychlý. Bodyček je zastavení hráče dovoleným způsobem. Faul je zastavení hráče nedovoleným způsobem. Každé mužstvo má jednu branku a jednoho brankáře. Brankář je opora mužstva. Nepodaří-li se brankáři chytit touš, projevují hráči druhého mužstva jistou radost. Hráči mají na zádech čísla, aby je bylo možno rozeznat. Střídačka je místo, kam se odkládají použití hráči. Přesilovka je časový úsek, který neumíme využít. Hokej je hra kolektivní, ale i individuální. Hokej je hra bohatá na dramatické okamžiky. Diváci nemají brusle. Diváci reagují na hru za příznivě, když se jim líbí, za B nepříznivě, když se jim nelíbí. Diváci jsou skladní. Vejde se jich až 150 tisíc na čtvereční kilometr. Další diváci jsou roztroušení po krajině, ve městech, ve vesnicích i v nejzapadlejším koutku přírody. Thank you.
Co to? Nepochopili? No prosím, předvedu. Dobře, no kolik? Já tam musím měřit, proměřit. A my výsledek by... Tak, ani já. Tím se tam čítám a budeme se tím opět nám. 7, 8, 9. Pamatovat, tak.